Mohl bys prosím tě zahrát, že jsi doma? Můžeš prostě takhle ležet a splýváš s vesmírnou podstatou a je ti blažené. Nádoby umýváš v myčce nebo ve dřezu? Ve dřezu, nemáme myčku. Já nepoužívám kreditní kartu, nezapínám počítač, nebyl jsem na internete v životě, nic. Zalíbil se chlapec, tak už se to stalo, co se vlíklo krokom, beží teraz svalom. To je moje žena. Čau. Já neumím na nic rád, neumím nic po muzice, no mám hity. Chápeš to? Prichádza legenda popu. Kolena mírně pokrčená, abys byl připraven na všecko. Šrobovák, nemáme někdo? Já mi pokazila gitara. No jo. Myslíš, že už je pán Bůh poslouchá Elány, jo? Nepochopil si to, že tu bol stále pri tom, že je stále s nami? Ja věřím v návrat komunizmu, protože kapitalismus to je cesta do pekla. Že se za té normalizace taky něco takového neřekl, když tady ta svoboda nebyla. Svou válku jsem vedl svým způsobem a nikoho jsem do ní netahal a o nikoho jsem se nestaral. Jestli to pro tebe něco znamená, že já s tím mám problém. No jo, ale to je tvůj problém. V jednom okamihu jsem i spermie i dědeček. Celý vesmír máš v hlavě prostě. Vysoké prameň naše láhodno bola mi to voda, že ma drží nad vodou. Nikdy neuvěřím tomu, že umřu. A to bude pro mě obrovský překvapení, když se to stane. Je nenormálna pohoda. Musím udělat to, proč mě Bůh poslal zpátky na země kouli.